se děje cokoliv nebo se jen bojí, ať mi klidně zavolá, já jsem tady pro ní. Ve 4 ráno, ať klidně telefon zvoní, já vstanu, beru Uber, jsem tam jako na koni. Já budu její klejt a ona zas moje bony, i když ani jeden neumíme z pistolí. Nejlepší holka v klubu, neperte se o ní, jakože tahle je moje, pánové, nechte mě projít. A fakt to není tím vzhledem, ani tím nádherným tělem, ani že by se líčila, nechcem jí na ksichtě cement. Vždycky se culím jak demen, kdykoliv vidím, že jdeme, a když ji vidím, tak stůhnu jako na manekin challenge. A vždycky mě hrozně baví, jaký všude každý balí, ale kdo by jí nepalil, bože, koukněte se na ní. Takovou nosíš na dlaních, takovou vidíš ve spaní, takovou nenecháš utíct, tak když jo, tak běžíš za ní. A když se koukneš na tu její IG story, no tak zjistíš, že to není žádná Barbie, sorry, ani fitness girl, jak z tamtý doby, kdy nebylo normální mít roztáhlý nohy. A když se koukneš na tu její IG story, no tak zjistíš, že to není žádná Barbie, sorry, ani fitness girl.